Dádo, řekni, omáčko, Máčka. kde jsi? Řekni, omáčko, kde jsi? Nesi. Omáčko, Máčko. omáčko. Řekni, omáčko. Máčka. Běžte do kuchyně a teď větrám trochu. Táta bude větrat. Kuchyně jsem trochu ráno. Jo, kouká, řekni, omáčka. Máčka. Řekni, knedlík. Dádo. Danino. Keži. Knedlí. Řekni, zelí Ježi. a salát. Salát. Venku je 0 jenom, 0, pozor, 0. Jo, 0 jenom. A teď řekni ahoj. Ahoj.